Protiepidemická opatření přesunula spoustu akcí do online prostředí. Jednou z nich bylo i setkání primátora Jiřího Korce s občany města. Aktuální situace však konečně dovolila, aby se další díl pořadu uskutečnil za osobní účasti veřejnosti. My jsme v úvodu začínali s pořadem na slovíčko, tak jsme se domlouvali, že bychom dělali tematické vždycky setkání. Na druhou stranu potom po těch prvních pořadech jsme se dohodli, že to necháme volně, protože stejně vždycky těch otázek na to dané téma nedošlo tolik, jako bychom. Abychom tím naplnili celý ten pořad, takže já jsem říkal, nedělím už témata, dejme to úplně volně. Poslední setkání, které se uskutečnilo na Zlínském zámku, bylo tematicky pestré. Od drobných staveb po velké projekty. Diskuze zabředla například k dopravě, velkému kinu i zimnímu stadionu. Já věřím tomu, že se mi podařilo odpovědět tak, že byli, když to řeknu, občané spokojení, a kdyby něco, tak vždycky jsem říkal, není problém, aby se mi ozvali a do mailu, pokud budou chtěš něco dalšího upřesnit, anebo buď teda se jde využít pořád na slovíčko znova, poslat ten dotaz mailem, abychom ještě tak předem právě mohli získat nějaké bližší informace u věcí, které jsou mimo můj rank, když to takto řeknu, a nebo to poslat mailem přímo s tím, takže s tím, že to my dáme do procesu v rámci úřadu, aby se na to odpovědělo tak, jak má. Pokud jste nestihli osobní setkání ani online stream, můžete si jej pustit zpětně. Celý záznam najdete na facebookových stránkách města. Další pořad se uskuteční v říjnu.